Kam běžíš, jo? Do ateliéru, šupi to. Nie na mě, mám piči. To jsem mohl udělat, že mě ty první zprávy zmizely, ale nebyl tam odkaz, že bych to nazval. Nevím. Asi to byly vygenerované zprávy systémem. Nesmizely ty zprávy, které jsem tady měl, teď jsem na něco zmáčkal a vymazat jsem to nemohl. Tak se různě do koše. To ne. Na začátku byly 2 nebo 3 zprávy. Špitej do ateliéru, tady mám málo světla. Ty čuráš? Upačím. Utěk! Hele, tam nemám světlo. Tak, haló, žvíďáku. Dělej něco. Diváky nebude bavit, když se budeš jenom drbat. Tak pojď sem, za mnou. Do kamery. Tady, čuchni. Začuchej do kamery. Ano, hodnej lumpy. Hezky začuchal. Ještě. No, hodnej začuchal do kamery. Tak ještě. Už mi drhnul. Vyči. Oho, čuch. Vyšel dolů, vej. Vyšel dolů. Yeah.